Čus, já vás vítám u nového videa a dneska po dlouhé době jsem konečně zase na našich dirtech. V posledních týdnech jsem jezdil hlavně na endurku, to především proto, že jsem minulý víkend jel velký enduro závody. Kdo to neviděl, tak určitě se koukněte na minulý video. Ale dneska, teda jak říkám, konečně zase na hardtailu a už se na to těším, protože mi už to docela chybělo. A protože jsme tady teďka poslední týdny moc nebyli, tak se tady z toho stala docela dobrá džungle. Ale všechno je to jezditelný, všechno, co tady bylo. A kromě toho, tady máme ještě nějaký novinky, takže vám nejdřív ukážu, co se tady za poslední týdny změnilo. Docela jsme tady makali občas, ale moc jsme nejezdili, takže teď vám ukážu, co jsme tady před několika týdnama vlastně začali. Že první taková docela zásadní změna, kdo to tady zná, tak asi ví, že tady býval velký rozjezd a samostatný skok do kůry, ale to jsme teďka v posledních vlastně dvou letech už moc nejezdili, takže to už byl takovej historický skok spíš a toho jsme se zbavili. Ale to není zase tak zajímavý. Zajímavější je to, že teďka tady máme jednu úplně novou překážku, která té zpáteční léně, té malé, dodala úplně nový rozměr. Tohle je tady náš poslední projekt. S Theodorem jsme postavili tenhle ten dřevěný kvótr a k tomu jsou tady teda dva velký hliněný dopady. My už jsme tady kdysi kvótr měli za druhým skokem, kde je kůra, ale byl jenom na jednu stranu a navíc to nebylo úplně ono, ten odraz nebyl perfektní, ale tohle je fakt super, dá se tady na to dobře připravit a jak vidíte, už jsme to jezdili, ty dopady sice ještě nejsou 100% hotový, na tom pořád ještě musíme nějak zamakat, ale rozhodně se těším, že na téhle překážce, krom jinýho, si dám dneska pořádnou session. Tyjo, když se člověk takhle vrátí na skoky po nějakých týdnech, tak je tady toho strašně moc, co by potřebovalo udělat. Ale jak jsem už říkal, tak skoro nejvíc se těším na ten quarterpipe. Takže vlastně na té spině, co máme předtím, na téhle překážce, jsme měli docela placatý dopad, protože to byla poslední překážka a nebylo jakoby potřeba si nějak udržovat tu rychlost. Ale teďka je to jinak. Takže první, co udělám, že se pokusím vyházet ten dopad jakoby víc nahoru a udělat to prudší, tak aby se do toho dalo právě líp trefovat a udrželi jsme si víc rychlosti na tu následující překážku. Ale tak jsem to nějak narychlo udělal, hlavně prudší ten vršek. Určitě bych to mohl udělat mnohem líp, ale nemám zase tolik času a hlavně od zítra má zase začít pršet a já bych si hlavně chtěl dneska pořádně zajezdit. Takže pro teď to nechám, pokud se to osvědčí, tak příště to došejpuju a udělám to opravdu jako do perfektu. Ale teďka se půjdu převlíc, pokropit si skoky a konečně jezdit! Konečně jdeme jezdit. Pojďme. Oh, yes. No tak ta spina
je teďka samozřejmě trošku měkká, ale myslím si, že až to vytvrdne, že to bude úplně libový. A já jdu jezdit, dám asi nejdřív pár triků tady na tom kvotru. Tak jo, pár triků padlo, mezi tím přijel Tomáš a Denis a ještě bych tady dal aspoň jeden trik na tom kvotru a v podstatě je to trik, kvůli kterému jsme to postavili. Je to takzvaný flare, neboli backflip 180. Není to až tak mega těžký, ale je to trik, který rád žere zadní kola, takže doufám, že hnedka nerozpletu zadní kolo, ještě bych si docela rád zajezdil. Tak pojďme flara. Yes! Zadní kolo přežilo! Tak každopádně jdeme jezdit dál. Mám z toho radost prostě z téhle překážky. Zase je to něco novýho, co jsme tady postavili a vždycky, když také člověk postaví nějakou novou překážku, tak to prostě oživí a mě to vždycky úplně nakopne, mám chuť jezdit, takže je to dobrý, tohle se povedlo. Tomáš to ještě neskákal, tady ty skoky, tak chápu, že je trošku nervózní, ale myslím, že to má úplně v klídku. Jedeš? Pojeď! Pojď! Ty vole, tak ještě jeden popředu. Dávej! No, jak víno! Yes! Bomba. Vždycky dobrý vidět někoho, jak prostě překoná takhle ten strach a Tomáš to teda skočil úplně v pohodě. Dobře ty. Lehký, ne? Je to tam, ty vole. Dobrý. Znova. A roztrhnutý džíny. Doufám, že to máma zašije, ty vole. Na tenhle sem pohled se vždycky těším a teďka, jak jsme tu nebyli dlouho, tak musím říct, že už mi to docela chybělo. Tak jdem dát aspoň pár jíst ještě na velký leně. Haha, yes! Tak to jo, dneska by to šlo. Flip XO, no dobrý. A co, tailwhip, neurazíš. Hele, tak ještě teďka nějaký flipy bysme mohli dát. Yeah! No, tak to bylo málo. Fuj! To se zbarvil, tyjo. Jsem vůl. A dobrý pohled. Ale tak ještě opravičku, jo, jednu rychlou.
Tyjo, tak musím říct, že teda takhle jsem si úplně nepředstavoval konec dnešního dne. Ale není se co divit, protože teďka jsem furt jezdil na endurku a prostě žádný velký triky jsem moc nedělal a možná jsem malinko zbytečně tlačil na pilu. No. No, to se nedá nic dělat. Každopádně doufám, že vás to i tak bavilo. Mě to bavilo moc, zase na pevňáku po dlouhý době a doufám, že teďka na to budu mít trochu víc času a že začnu pořádně jezdit na dirtech, zase trénovat ty triky, abych to měl prostě zase všechno na litry. Tak jo, mějte se pěkně a vidíme se příště. Čus!